Slovensko. Zdraví vás peklím. Já jsem A si vypnul na ruku mikrofon, dobrý dohovor. zdraví vás peklím a teda Playdo. A teda. A Playdo zipnutý mikrofonem, ale už ne. Ano. U Playdo a peklím hrají Playdocraft nějakého náctého dílu zhruba, nebudem to protahovat. 17. A jdeme na novinky, které se tu mezi tím udály. Jau! Teraz jsme spadou z někde. No, To dobrý, není se žádná spadl. novinka, že z někde spadl, to je starý, to děláš furt. Tak To už teraz pojďme vypadá se na na prvý novinky, mikrofon, stále hovorím. v domečku, pojďme se Na podívat lovinky. teda, Dobre, takže helovinky. prvá. No. Dneska to bude zábavný díl asi. Doufejme, Takže proto to Europs, bude točíme. to piváry, piláry. Stĺpy. No, alebo kto nerozumie. Tak to, aby to vyzeralo trošku reálnejšie. Kraftuje sa to posledne tak, že dáte diamantovú sekerku, alebo aj inú môžete, ale ja používam diamantovú, tá je A to najlepšia. nemá recept, aha, to není vidět, no. No, nedá sa to kraftovať, lebo tam je tých receptov proste milión aj 5, vieš, takže to posledne by napísalo ti 1000 strán Jo, napríklad. jo. Takže preto to nezobrazuje ani vajla. No, takže. Takže on sa to kraftuje tak v podstate, že dáte pilku a rozrezujete. Najprv máte vysoký slab, alebo môžete rozrezať na ležatý slab, potom môžete orezať to na stĺp, ako som to urobil ja. A zistil som, že z jednoho toho Paved White Stone bloku dostanem asi 22 stĺpov, keď to orežem. A tie zbytky, čo mi vypadnú z toho orezania, tak dám ešte raz po celku a orežem to zasa. Pěkně, no dobré, sloupy. Takže stĺpy, potom ďalšia novinka, čo tu na je o poschodí vyššie. Máme tu na menšiu návštevu na serveri. Nasťahoval sa ku nám totiž Šimon. Urobil som takto stenu. Alebo dáporky pik, no, budem hovoriť. Takže se nám tu zahušťuje obyvatelstvo. Aspoň bude větší sranda. No, takže tu mám Tady urobil tuto bydlí Neon Cat Šimon, jo. televíziu. Aha. Můžeš sladit, jako se Telka. kraftuje. Aby Telka se si nemysleli, že to je cheating, kraftí to je takto. jednoduché. Dřevěná televize s redstonem a se sklem. Teď přeskakuješ hrubo. To byl He-Man, nebo jak se jmenuje. He-Man. Tady je Pozeman. kupelňa. Sprchový kout. Umývadlo, Maďa? Umývadlo. To je jako žárovka, nebo co? Jo, No Siding hej, Light. Aha, jo. vypneš, tak to vypne. Svetilko posledně. Jo, no jo. Deň má, deň Tady má. je taky jedna, aha. Taká vaňa. Když stále zavřem dvere pred nosom, to je asi můj zlozvyk. Takže, tak. Jdeme, Som no. nezodpovedný. Nezaurobil som ešte stále toto. To okno. A lepšie, čo to tu nie je. No, proste tu dieru na pec. Tam Takže bychom je mohli zase. dát, ještě to zvýšit, ale tam ty prosklené No. kostky, že jo, no. Tak, Si ukázal teraz bohu. tady je Tu bar. nám Šimon postavil takýto bar. S takovým opravdu profi barovým, to je jak v klasickém baru. Dvířkama. Takže tu asi můžeme dát pivko, keď tak, alebo kafe. Zrovna jeden kamenný hrnček teraz mám pri sebe. Aha. Neviem, No. prečo som na kamenný, ale to je jedno. Tady je nějaké přístrojenstvo, já si pustím zpožděně stopky s videem. Už natáčam asi tak 3 minuty, to je jedno. Hej. Takže Takže tu je takéto, ešte balkónik, tu asi dorobil kde si? stoličku. Aha, Všem. venku, balkoník, jo. No, hezky. Designuje se tu, aspoň to tady někdo, mi bude vyrábět stroje a někdo aspoň tady bude rozlišťovat Zajnovať. květináče a stolečky. Heh, tu je takisto taký bar stoličky, si môžeš sadnúť, skúsiť. Čím? No, normálne Pravým? ako Aha. kartu. To sa berie ako Minecraft, takže... Já si tu sedím Akurát, v keď to položí na konejnice, tak sa to nehybe. osmijovém brnění. A teď zase neslezu, to je nějaké. Jo, Shift. ten plazítko. Pasitko. Zraz ma napadlo, ako sme sa vtedy chechtali. Hej, to jsi vymyslel dobře. No, zátiší a Takže. ještě něco? To já jsem dokraftoval ještě redstone furnace, to se kraftuje jednoducho, otvor, můžeš ukázat Aha, recept. zdá se, že ne. Jo, tady. Trojka. Jo, já jsem dvojku, no. Redstone, cihly, machine frame.
takové různé věci. No a co to umí? No, je to prostě furniska, která vypeká pěkně rychlo. Mám tu něco na vypečeně? Nie, tak počkej, Mám skočím hore, něco písek. vypěc. Dobře, tak toho tam daj. Dám tam písek. Docela rychle to jede. Co to žere? To žere elektřinu, jo? Nebo teda jako A energii? máme 20 milionů dokopilo, 10 milionů v buffery a 10 v této redstone energy cell. Jo. No, pěkné. Že To tu pěkně má rychlo. celý tutorial, information, ježiš, tu jsou věci. Do toho A to má zatím táto pec nepoleze. z Tinker's Constructu hore, čo to má je, tak je už nám na nič. Jo, to má. Pretože keď dáme niečo do pulverizera, tak to urobí z jedného orečka dvakrát dusty. Jo, takže násobí Dva to dusty a keď stejně. tie dva dusty vypečieme, tak máme redstone furnace. No, ale To slitiny ne, dobré. neumíme jinak. Kdybychom chtěli No zjatiny musíme bronz, robiť tak stále tam, hej, ale... no. A počkej, bronz sa dá robiť... Asi ten je takový Počkej, standardní, počkej, ale počkej, ještě spadl jsem. pozerám. Bronz IC-čka, kde je tu na... Počkej, já hľadám ještě, ako se dá urobiť. Ještě něco nebudeme ke query No, aktuálně. Já můžeš jsem jít ku totiž query, spadl, takže chceteli už se nebudu dokázat? vracet, když už jsem tu Hej, spadl. můžeš jít tam. Tak já jdu ke query zatím. Tak se do lomu, jak to dopadlo, už to všechno vytěžilo. Těžilo to tak hádám možná týden reálného času. Fakt jako dlouho. Za Tak den tam to išlo pár non-stop, vrstev takže. jenom, no a jako non-stop to jede samo na serveru. A keď nie sme nikdy, keď nie je nikto pripojený. Díváme se do díry nejdřív. Aha, teď mi server lagnul, vrátil mě zpátky, takže tady je Server. 64x64 vytěžená džuzna. Krát 64. No. Tak lebo je to aj Jo pobytlo, tak, takže... ještě krát výška, no. Jo. Malo by to být 64, keď rátame po 0 úplně. Tady to objevilo, ta zelená věc, to je nějaké uzdravovací cosi, do toho, když se vleze, tak to uzdravuje. Where are you? Aha, to nie je zelené, to je také tyrkysové. No, může A být. našlo to asi někde spawner, nevím kde, takže... Sedu nadechnu. Tam jsem se nadechl v tom asi, aha, i. Spawner, jo, že to tam, no, vytěžilo. Jinak tu zůstaly tu orečka, teda ty berries, které Vaše? ještě Které to vytěžíme. nevykopalo? A nevykope to taky, bylo tu několik ložisek ropy, které to jakoby vynechá, tím pádem všechnu skalu pod tím taky nechá, že zůstane taková věž vlastně pod No, tou to bude ropou. jako bedrock. On to bere tak a myslím, že lávu to taky, že takhle, ale ve vodě vlastně vznikne Je obsidian, který lávu to dobré kopat, se vytěží. mi zdá. Ale myslím, že na lávě to skončí taky, že to bere stejně. Preto je dobré kopat vlastně nie lávu, to bere jak hovorí, že je to No. prostě takto bobo urobené. Ale tím, že jsme vo vodě, tak to hneď za Tak, obsidianu hej, a a vytěží to ty bude pěkně. obsidian. Což se mi zdá jako hlavní výhoda, já jsem si teď s tím query hrál ve svém singlu, jsem zkoumal ten BCčko a jako prvotní nadšení, všude samé díry a tak, ale nakonec jakoby na samotnou těžbu třeba nerostu, že člověk jako si chce natěžit diamanty a tak, tak se mi to zdá dost jakoby neefektivní. Když jsem pak popadl krumpáč, neměl jsem už uhlí, neměl jsem diamanty, těžil jsem jako queryma, tak jsem chvilku těžil v branchu a měl jsem hned jako daleko víc než té query. Ale No ale existuje zase query je taký alternativní způsob. Když už máš jakože toho dost a ještě chceš nějaké suroviny, aby ti třeba, stále no. chodili, To tak... pak je zajímavá podle mě Query Plus, existuje. No to tu nie je, bohužel. Hej. A ta se dá Ne. enchantovat, takže se dá udělat fortune a pak to opravdu těží diamanty. Vlastně mně přijde škoda, že když to najde diamanty, že je to vytěží jenom jako jeden, když by mohlo vytěžit až čtyři z jednoho. Ta No se to dá oni vyťaží enchantovat. tak, to v podstatě, že... jeden, lebo ono to ťaží podľa náhody v tejto verzie. On, ako keby to už malo fortune, lenže ako nie je to ako keby fortune, lebo to není píše. Lebo sa on to ide podľa náhody, keď to spadne toho jeden, tak to zoberie ta hlava jeden. Keď spadnú 4, tak spadnú 4. To se mi nezdá, já si myslím, že to je prostě jako obyčejný krumpáč, tudíž padá furt jeden. No s obyčajným sa mi raz stalo, že mi padli 3 už, takže. Nebo je to tam náhodně taky u diamantu, no ale No. každopádně jako Ale bez fortune je fortune posledně, je že to šťastie, že väčšinou ti škoda. spadne viac. No hej. Akože, a to je Hej. posledně podľa náhody, takže Ale na co se mi ako zdá ta vždycky. query skvělá je právě na těžbu obsidiánu. Že to trvá dlouho, je to otravné, prostě to kopá, furt to jde pomalu, tak tam postavíš query, necháš je chvilku běžet, ona vytěží celé nějaké políčko vlastně obsidianové a máš do zásoby. To je docela šikovné, to se mi líbí. No Takže. a jinak to, že tady byl ten olej, tak já jsem ten olej pak kostkama prostě zastavoval, aby to teda prokopalo se až skrz, takže
takhle je to až na bedrock vykopané. Já no. jsem za, nastalo teraz čisté počasí, lebo má zosti ten dášť. Mě to dost šuští mikrofonov a nepočujem tě skoro, takže... Jo. Tady ty různé díry jsem poosvětloval torčkama potom tak, jako aby to vypadalo efektně a bylo vidět dolů. No, takže tolik k díře a teď se podíváme Ty do jo, bedny. pěkně Ironu. No, já jsem to rozstřídil, ty bedny. Iron má svůj a naproti se podívej, tam je ještě tin, toho je taky hafo. Cooper. Naproti, jakoby za tebou, teď když se díváš na Vím, železo. Ale jakože... No, takže můžeme zrealizovat ten projekt, no, co jsem takže chcel. Výsledek tady té jamy je tady. Tady je železo, ne, tady je měď teda. Tin? A jsou tu v těchto bednách jsou kompletní steky pouze. Všechno, co nebyl celý stek, zůstalo ještě jinde. Takže tady je komplet měď, tu je železo, petrolej, yellow. Máme dva staky obsidianu, jej. Hej, obsidian se bude dát v klidu aluminium. To vám posahrám je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm staků asi redstoneu, stak a 15 zlata, 16 diamantů, pěkně. Uhlí a tady je teďka, prázdno. Té horní jsou takové cenější věci, a tu takže... A to ještě něco. Tu na je pozerám 61 ironu, ještě lead, peridoty, kopa, mossy stone, čo jsem pozeral, čo to je, kolu. Jo, ale když teda vezmu, že 16 diamantů z takové obrovské díry, celkem... Jo, mohlo, podle mě by mohlo být k 50, možná, kdyby to no, bylo Fortune. Mě to ví, mě to raz vykopalo viacej, jako záleží podle šťastě, no, že jasně, je to kolik jich tam bude, samozřejmě. Tady no, je teda ten zbytek, dole. Jo, tady ten zbytek, co nebyly celé steky toho, takže tady jsou ještě zbytky další. Když se to tak vezme, věcí. Tak náš branch má takisto možná má těch 64x64 velikost. Nej, no alebo jako... se je přibližně ten počet bloků. Jo. No a takisto jsme měli vytěžit nějakou veľa diamantů no, s ním, myslím, možná i viac jim má, vieš, měli jsme stack a něco, ne diamantů. Stack a 39, no a to jsme, jsem našel, asi 40 diamantů jsem našel já v Nedry, v těch čestkách. A zbytok, co bylo, tak to bylo tak randomně po jaskyniach, vieš, takže tam, v samotnom tom to bylo možná těch 30 diamantů, ale. Dobroš. Takže tolik query, query, teraz jdeme, query, to je jedno. Právě, že asi ne. Ne, vymysleli jsme teda, že by to chtělo si... že by to chtělo zautomatizovat ty v podstatě základní věci, jako jídlo a dřevo, už mít z krku a nemuset se o to starat nějak ve velkém. Takže tohle si nějak zautomatizovat. Já bych navrhoval to jídlo nejdřív. Dobr, tak. Protože budeme dřevo se ještě dá ručně. Plantera. To zní jako na dřevo. Sadička, no... Na to jídlo, je. Jo tak, aha, vlastně budeme sadička, sadit. Sadička, protože to bude sadit, co nám dáš, takže... Jo. Mám zbarit i tu query? Když tu jsem stejně, tady už ji pouštět nebudem, že jo, tam už díra no, je. No, můžeš zbalit, hej. Tak zbalím, ta... A? Nezmizela ta konstrukce. No, já vím, ona bude se rozpadat postupně, jak bude hrdzavět, víš, už mizí, pomalý. Aha. Prostě, tam tak... je doba, víš, aha, že já mám... hrdzavět. To nastavil, nebo to je standardně? No to je standardně už v tom. Já mám novější Buildcraft a tam to se rozpadne hned. Hej, to je to urobené tak reálnější trošku. Jo. Musel je to hrdzavé a postupně to spadne dolů někam. Když to vykopeš, tak nespadne nič, takže neboj. No. Teraz natáčaš ty, ne? Jo, jo. Aby jsme nehovorili tak. Ses, no právě, taky jsem to tak minule měl taky. Jak stočil ty, tak jsem najednou se lekl, že to mám točit já. Tak, takže jsem to tu pobral. Já to dám tady. Takže dám. Panther. Mám Panther. Máš Panther. Vycraftoval jsem. Já mám kablů zatím 14 nakopaných. Tam je vlastně reaktor blízko, to by mohlo stačit, že? Nebo blízko ne, vlastně. My to, ne, to jsou ty, to jsou stromy. Kde to budem políčkovat? No to je jedno, to už si berieme. Takže 3, gold ingoty. Vycraftuj prosím ťa zlatou sekeru niekde. Zlatou som craftingu ľavovcu. Hej. Ja vycraftujem nožnice. Jenom teda tady už nejaká sekera je jenom k tomu přidat ty, jo, dřevka. Sticky. Hej. Piston stačil jeden. Factory machine block, OK. A plastic sheets. Tak, ještě raz. Počkej, vlastně máme dva čestky. Jej. Nemusím, aspoň, že... Už jsem sa... ...sľakol. Víš, proč všetko, čo idem zobrať, tak hneď vyhodím. Golden Axe... To byla ta, to byla jedna z mojich prvních her na písičko, ještě
nějaké EGA grafice, nebo v čem to bylo. Teď jsem vycraftil. Smíčka, z kterého roku to je hra asi? To bude, že? Hádám, někdy z 90. let. Smyčka se uzavřela, zase jsem se dostal ke Golden Axe nakonec ve hře. Tak máš tu Sekiru? Sekiru mám, chceš ju vrhnout, ty ji potřebuješ teď, aha, to jsem nepochopil. Na craftingu. Na harvester, takže sklízačku. Jo, kombajn. Po česky, no. Ale kombajn je... sklízečku a... Kombajn je anglický kombajn. Mhm. Combine. Takže kombajn může být aj kombinovat. Hej, právě. Takže to je trošku... kombinované zařízení. Tak jak velké to poličko asi bude? No základně to je, nevím, 3x3. Já nemám teď tu moji širokou lopatu. Aha. Potřebujeme upgradey, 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 aby to nebylo jeden, no prostě jeden bogon. Jo, větší ještě kraftujeme plochu, mašiny a... To se musí, ano, tam to různé materiály... Kraftujeme mašiny přidáš. A ono to zasadí jeden zemňák. Jo. Přidáš tam různý materiál a různý materiál to zvětšuje každý o jeden krok. No, pozerám, že Cobblestone-ovi zmenšuje ještě o jeden. Cože? Takže dáme to, koliko? 8, 11 bloků bude stačit. 11x11, políčko. To asi, když to bude samo se sklízet, tak to asi se nazbírá celkem, to by mělo stačit. Já to dělám. Ano, ještě dáme ho. 6, 9x9. Počkej, máme silver. Stříbro? Stříbro. Neviděl jsem. Ach, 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 ach. Nutná dodávka rezňou. No, mě už taky dokází. Takže proto si rovním vlastně tu zahradku. Hej. Aby jsme mali při sebe něco. Aby jsme nemuseli stále chodit ku... Nový krám, já jsem byl ukradnout starý nok za 30 eur, legálně ukradnuté. Co je? Co robíš? Že bych tu dělal rovinku na poličko třeba. No. Vejde se 11x11, asi jo, už ne, to někde. Jo, robím to 9x9. Pod tebou to teďka. Tak nemám rád to hromadné kopaně virtu. Dobré, to už je jedna. Tak. Potřebuje to vodu a tak, takovou klasickou a pokopát a tak, to dělají ty stroje, ne asi? No, počkej, nebudem teraz velmi zradit, prezrádzat, nezradit, nejde mi koho zradit. To uvidíme ještě. 9x9 tady už je asi. Musíme vyrátat, kde bude střed. Dobře. Rátajme, že... No a keď dám... Řekněme, že tady bude roh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takhle. Tak to na doplň... Tady na doplním, jo. A písek taky asi zrušit, ne? No. No vlastně počkej, ne, 9 je uvnitř, jo, 9 je tady, to jsou už mimo, jakoby těch 9, ta kostka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, takže tu mám to 9, hej? Tak, hej, to bylo toto jako ještě zrušit? Takhle myšleno, že je hra na okraji. To mám to ještě dirt. Jo. A druhý okraj teda, 1, 2, 3, 4, cože? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže tady. Dáš to jeden bok ďalej, hej? Jo, to je zase mnější okraj. Dobre, raz, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, takže počkej, pět je středok asi? Pět, šest, sedm, osm, devět. Jo, pátá kostka je střed, no.
Počkej, takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak já sem plesnem teda ten harvester. Tak. Už tu něco? Ne, ještě nič. Takže, počkej, je to tu mám raz, trikrát tři. Takto. No. To trikrát tři, to má také políčko. Aha. Předtím. No a teraz jdeme raz, dva, tři. Takže upgrade level 3 budeme potřebovat. A level 3 to je tin. No, ten tin máme. Ale jinde. Ale tinu je dost. To jo. Cínu. Takže tin, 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 tin. Já zatím hlídám políčko, kdyby přiletěly vrány, aby nám nevyzoubaly zemi. Najprv se ještě vyložím do druhého, lebo to ale takto se nezanesiem. Máme 7 zombí mozgů, pozerám. To asi budou nějakým zombíkům chybět. Tak čo už no, do školy se aspoň odnesu lavicu no. Cože? Ty hovoríš, že ako niektorým zombíkom to bude chýbať, ne? No, tak hovorím, tak do školy si aspoň odnesu lavicu. Keď už nie. Jo tak, ne, poznatky, ale lavici, jo tak. Dlouhé vedení, teď mi to trvalo. Dobre, a teraz stred z toho bude raz, dva, tri. Ups, raz, dva, tri, takže niekde tu měl by mal byť stred. To zastavím a to na to ešte prekopím. Takže počkej, raz, dva, tri, čtyři. Raz, dva, tri, čtyři, pět. Raz, dva, tri, čtyři, pět. Takže tu na tieto točky musí já preč. 5 a 5 je 10, to děláš 11. Když ještě plus ta díra. 3 a 3, to by mělo být 9. No, ale ty spočítal 5 a 5. No hej, sem dám teda ten panter. Planter? Upgrade? Ne, planter. A to je co to? Co to zbralo? No to je harvester. Sadička. Aha. Sadička a sekačka. Sklízačka. Že choď urobit trubky. Mám nějaké. Vzáte? Jo. Transport pipe, jo? Aha, golden transport. Jo. A budeme potřebovat ještě inject nějakou. Ne? Mě našel ninja hit, ale to nie je toto. Máme propojit těma zlatýma, nebo jak? Ne, nie až tak úplně. Choď, počkej, choď mi tě zlaté. Já prostě dám pipe a najdem sílu. No, tak dřevěnou, ne? Asi, nebo tu sklízecí, tak to je fialová, to je ta... Insertion, to je ironová plus cactus green. Ach, jedlo! Neotravuj. To už zase. To je ta žluto-černá pruhovaná trubka? Ne. Ještě jiná? Insertion to není z BCčka. No to je z BCčka, přesně. Aha. Insertion transport pipes, additional broodcraft objects. Z addonu. Takého, aha, vieš, čo pridáva tie trubky Advanced. Adon. To je taká trubka, že v podstate čekne, že či zrovna je v tom pantéri nejaké voľné miesto, keď hej, tak to doplní, keď nie, tak to preskočí a ide do čestky. Aha. Takže automaticky, aby to doplňalo, vieš. Kabel potrebujem. Drž. Kde si? Zvukom, že sa mi rozbila lopata už. Ešte sú dva kable za tebou. O, dík. Vlastně 14. Hej, ty jsi sebral, ale ty dva ještě zůstaly venku. Tak jsem tam tu vodu dal zase zpátky. Jo, tam se chceš napojit u baráku. No, to jich bude potřeba asi mnohem více. Máš tě teda větěrné bosty? Aha, jo, mám. Vidíš, tak mě bude to trvá aha mnohem víc. Tam to mám dát tomu, ať se to napojí. Počkej, hoď mi to a já to aha pohápajám. Takže větor fuká od mora. To má roli, ne, ne? To je vtip. Hej. Už jsem myslel. Ach, jaj. Muselo zrovna teraz. Tak ještě jdem vycraftovat nějaké káble. Aspoň 16. A budeme tu ťahat ještě jako harvesterovi.
No, zase dělobůh se ozval, tak se mi to rozštěkali psi. Co, máte nějakou oslavu? No, tak se blíží Silvestra, asi tak lidi už zkouší. Psi musí hájit svou jeskyni před nějakými útočníky. Alebo dom. Už to vykraftil, to byla rychlost. To je jednoduché, prostě tě je peca. Jako já. To je jednoduché, tam se dají len dvakrát steel a jeden redstone. A teď je to 8 No kábelů. právě styl je docela, máme naštěstí zásobu, co? Dobře. No, Jinak naštěstí. to trvá vypálit chvíli. Ah, jaj. Asi ne, počkej, no, když to napojím, tak jediné, co to urobí, že to bude trošku žrat energii pro tu trubku. Tady už to jede, už se to hýbe. Bliká Tak, tam odložit. nějaký idle work, aha. Energy. To je sazetná sklízečka, aha, on nemá co sklízet asi. Co teď vyrábíš? Nevím. Takže, zprovozníme farmu, hej, skočíš vycraftovat čestku? Albo, dobré, skočím já. Čestku mám jednu. Takže na čem je farma? Mám čestku. Tak ju polož tam na tu trubku. Kaj? Jo, na tu trubku vedle, kousek toho harvestru. Takže na čem je teda farma? Na brambory, jestli máme. Ale asi O, nemáme, že? Na sadbu. Tak počkej. vem, co je, no. Máme raz, dva, tři, čtyři To může být i stříbra. směs, ne? Asi tam může být nasazené prostě cokoliv. Hej, len pom se to bagně většinou. Aha. Že bude sadit len to prvé, čo je nejbližšie. Já se musím jít někdy vypratat do čistky poriadně, lebo to neexistuje. Dobré, takže čo urob? Já ti povyhazujem nějaké potato. Teple. Čiže zemňaky. Alebo česky. Celý stek, no. A teda všetky je taky a Já hoď a do toho prostě. pantera. Do té Myslím, vody? myslím do toho pravého. Ne. Otvor ho a... Jo, takhle. A do nic nasázet, aha. Všechny? Hej, všetky staky. No. Tak teraz vidíš, už to zasadilo prvé. No to vidím. A co dál? Teraz keď sem hodím ten upgrade, Jo, tak to pozeraj. ještě není A upgradenutý. teraz pozeraj. Aha, už jede. Pěkně. Už to ide. A dirt. Tu má to zastavať. Máš dirt? A nějaký vykopem. Já mám. Taký problém zase nie je. Dobre, tak to ešte môžeš zaházať potom. Aby to nebolo také. Tak vidíš, už to celé Ještě po. to ten kousek chybí. Dosadí to nebo? Aha, tady je to o Ne, jedno dál, posunuli než to jsme, po celé je ďalej. to posunuté o jedno, no. Dobre. Tak pokus number two. Jo, to se musí přepojit teďka. Tak posuním to jedno, no. Trošku jsem to nevyrátal. Takže ak to bude. Počkej, takže toto. Potřebuje to napájení a trubku na odvádění těch sklizených věcí, jo? A, dva dirty. Budeme potřebovat. Tyto panely můžem odložit pěkně. Víš, například teraz má popantujem. Jo, bon mini. Tak prostě randomně doma pobehám. Efektní. Vidíš, ono to teraz začíná chvilku sekať. Tvé indiánské jméno je zelená noha. Kudy projdeš, tam roste brambora. Vidíš, už to Aha, jde. tady letí brambory. Kam jdou? Zpátky do toho sadbovače. Jdu, a keď se ten sadbovač zaplní celý, Ano. tak pojedu do řezky. Jo, ty jsi tam dal tu trubku a tam je roz dvojka, jo?
U té Vidíš, speciální teraz jsem si trubky. zapomněl. To taky samo. Aha, jo, jasné. Vidíš, už to sadí naspäť niektoré. Jo. Takže tak to posadím nekonečná farma, ako keby. Jo. Takže až je to zaplní, no to bude trvat asi to 4, 16 steků se do toho vejde, jestli to chápu dobře. Takže logika věc je taková, že tady je ten zásobník a dokud ten se nezaplní, tak vlastně všecko, co se sklidí, se zase znova ukládá tady do toho zásobníku, ze kterého se pak sadí nové brambory. Takže my jsme teď si půjčili od Porkypiga jeho brambory, aby jsme to mohli zaplnit, aby to už vlastně to, co se teď sklidí, aby to šlo do bedny a ne ještě pořád do zásoby. Tak. Plejdo Počkej, ještě šel jsem to pro chcel. bolnu, aby to urychlil. Jaj, aha. Rozmýšlím, proč jsem vyšel. Připomínám. 16 bone meal, docházelo nám kosti. Mali jsme stak a 50. No, stačí zajít dolů do farmy. Tam je vlastně, oni jsou plné bedny tam kostí. Tak Jisté po farma. bone mealu něco také, víš, už. Teď budou vybuchovat brambory, sledujte. Jsem se teda směla nad tím. Drž. Zákeřný krtek to sklízí ze spoda nějaký. No a měli by se vlastně tady v bedně, jo, už jsou tu 9 brambor, 10. Paráda. Teď je třeba k tomu přidělat ještě potom teda dál, k tomu přidáme trubky, dáme to do kamen a tam se budou hned péct. Já bych to zautomatizoval Hej, do budoucna. to urobíme až buď v dalším let's play, alebo za kamerou Hej, ještě. hej. Tak kde to urobíme? V dalším let's play alebo za kamerou? To už jednou, každopádně ne teď. Posléze uvidíme. Dobré, takže hotovo. Takže, Máme políčko, konečně jídlo bude snad teď souvislý Dobre, přísun. můžeš stlačit F5. A jo. Kde A jsi? tady. Čekaj, se A, musím otočit, abych ahoj. se viděl zepředu. Takže políčko, hotovo, bla, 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 dobré. Takže se mějte. Oj.